1. května zas nastal postup Rudé armády. Je a Sověti postupovali. K nám došli tak kolem možná 9 hodin, jak si vzpomínám. Naproti nás byl je, kde jsme bydleli, je nasypaná halda. Jak se praví na Ostravsku, to je vyvezená hlušina z dolu a z toho. A tam ještě ležel německý voják v okopu, který držel poslední obranu. A ti starší chlapi už vykukovali ze všech stran, jak ti Sověti jdou a už jich čekali a chtěli vítat. A ten německý voják tam ležel, sice už jako poslední, ale měl dobrý pohled na tu Mysteckou ulicu. A jak uviděl toho ruského vojáka, tak na něho zamířil, vystřelil, ale minul. Ten Rusák to zaregistroval, nevím, po čem to zaregistroval, ale zastavil se, zamířil v ty místa, odkud předpokládal výstřel, a ten Němec, když vystřelil, tak zalehl. Ale po malé chvíli, kdy se nic nedělo, se nadzvedl, ale ten Rusák už ho měl na mušce. Jenom zmáčkl a okamžitě ju chytil, ten Němec. Ten vyskočil, ne vyskočil, ale jak kdyby ho nějakou spružinou vystřelil z toho okopu a kulal se z toho svahu dolů, už hotový.